Dobrý den, zveme vás do muzea Depomoto Art, kde se prolíná technika, umění i noblesa. Pojďte dál. Najdete tady kolem 40 automobilů, zhruba 70 motocyklů a několik výjimečných jízdních kol. V naší expozici máme kolekci motocyklů od Petra Hošťálka z Českých Budějovic. A nejvýznamnější z naší kolekce motocyklů jsou dva závodní stroje Hurikán. Kloubou našeho muzea je část sbírky Praga pana Příhody, z nichž nejvýznamnější jsou 4 prezidentské automobily. Jedinečným exponátem je závodní automobil Hakar, s kterým jsem dvakrát vyhrál titul mistra Evropy. Připomínkou osvobození města Plzně americkou armádou v roce 1945 je tato část expozice s unikátní bystou generála Petna od sochaře Jaroslava Bokra. Součástí muzea je i výstava plzeňských jízdních kol s názvem Plzeňská kola 1900 až 1950, která seznámí návštěvníky z historií výroby kol, výrobci, prodejci a hlavně závodníci, kteří na nich získali mnoho úspěchů pro plzeňské barvy. Součástí sbírky je i kolo Romana Kreuzigra juniora, který na něm v roce 2004 získal titul mistra světa. Neodmyslitelnou součástí expozice jsou i umělecká díla, zasazená do kontextu s ostatními exponáty. Momentálně zde vystavujeme díla Michala Gabriela, Josefa Rataje, Leji Vivot i dalších umělců. Jestli nás chcete navštívit, informace najdete na www.depomotoart.cz.